Vy jste se na to vybodnul, vykašlal jste se na to, proč si myslíte, že tady zada... Ne. Proč si jako myslíte, že tady zadávám úkoly jako pro srandu králíkům, navalím... Ne, ne, ne. Nakouřím vám kuli a budete po škole. Co tu děláš? Trénuju teror studentů, za těch 5 měsíců jsem úplně vyšla ze cviku. Renato, to snad... Proč tak máš tu matraci? Jsem ve vyhnanství. V kabinetu? Jak dlouho, prosím tě? Už víc než měsíc, manžel mě vypudil z bytu. Počkej, no. Cože? No, jak mě chybělo to terorizování, tak jsem to asi směřovala na něj všechno, no. A jemu došla trpělivost, tak jsem tady. Renato, tak to mě mrzí. To... Představ si, že jsme s tím dokonce šli k párovýmu terapeutovi, jo? A no, já nevím, ale prej jsem jako mu kritizovala syntax a nějak nadávala, že nemá přezovky, nebo co, jako ve vlastní kanceláři, chápeš, neměl přezovky. No a pak jsem mu opravila hrubku na vizitce a to už nás jako vyhánil, tak si dáváme teďka s manželem pauzu. Ale normálně se to na nás podepisuje, já jsem kamarádům na Zoom callu všem vynadal, že nemají vypnutý mikrofon. Pak mě došlo, že to nejsou žáci. Lol, jak říkají studenti, že? Rofl. A co ty tady děláš vůbec? Co já tady? Renato, školní rok je za rohem, já už jsem tady měl být před 4 dny, mám v počítači nějaký dokumenty, tak se jdu vytáhnout. No počítač mi ani nepřipomínej, prosím tě. Dancing Queen. Richarde, nesměj se mi, byla to moje první online hodina, jak jsem mohla tušit, že mě už viděj a slyšej a natáčej ještě ke všemu. Už to má skoro 10 000 zhlédnutí, Renato, ty jsi legenda. Ne, nepouštěj to. Paní učitelko? Haló? Ano? Vítejte, drazí studenti, u první online hodiny biologie. Tato tady počtí, jamu! Hilde, co vy tady? Co já tady? Já na téhle škole učím už 140 let a tento kabinet obývám posledních 90. To vy dva jste přistěhovalci. A ještě se dáte tyto nové melodie. Pardon, už to těším. Jak se zvládá online výuku, Hilde? Žádná nebyla. Cože? Zlatíčko, kdybyste tady učila takovou dobu jako já, to by si zvykla ty levý střelky doby ignorovat. To byly nejdřív iPady, potom počítače, interaktivní tabule, druhá světová válka. No prostě já se držím tabule, křídy, rakosti a tělesných trestů. Online. To bylo jako když se mě snažili naučit s pivopintem. PowerPointem. Nerušit, nepřerušovat, nahrát do kouka. Kde jsem to skončil? PowerPoint. No, když se mě s tím snažili naučit, tak... Hodinu končí zvonění, nikoli já, teda naopak jsem... Pardon. Omluva se nepřijímá. No a tak když neučíte distančně, Hilde, že, tak se musíte těšit, že děti už teď přijdou do lavic a budete moct učit zase po staru. Prosím, nikdy, ty mrňavý bacilonosiči, mě ještě nakazí tou svoji španělskou chřipkou. Covidem. A já zaklepu bačkorama, to tak! No, ale jestli neučíte dálkově a nechcete učit ani tady, tak jak teda chcete učit? Já nechci učit! Už 30 let! Tak proč to děláte? A co se tak vyptáváte? A ještě pouštíte abu? Bože, já vám pustím nějakou pořádnou muziku, hymnu našeho spolku! Jakého spolku? Učitelský spolek proti změnám, novotám, motivaci a jakékoliv inovaci! Cože? Bože. Aspoň poslechnete nějakou pořádnou hudbu. My jsme učitelky zdeptané. Nedávno jsme byli soudružky. Místo obušku my máme tušky. Hehe, naše lasivky jsou jako rozbušky. My jsme učitelé zdeptaní, nedávno jsme byli soudruzi, naše iluze už měly funosy a nesnášíme inovační pokusy. Změny nechceme toré, chceme tu mít všechno při starém, Zoomy, Skypey, fuj to ne. Fume. Internety my nevedeme. Už
už jste. Pardon, ale that's some ageist nonsense. To jako... Mluvte česky, nerozumím vám. Teď učíte angličtinu. No, ale umím plně německy a rusky, takže praktikuji metodu odvozování. A vůbec, co jste to říkal? No, Richard, chtěla si říct, že je to velký ageismus. Teď třeba ve vedlejším kabinetu je Kateřina, ta je 68. Online hodiny, distanční výuku, celou dobu jela, s počítačem umí, s iPadem umí, PowerPoint prezentace dělá, tak v čem je problém? Kateřina je zvratně! Kateřina jenom dokazuje, že na věku nezáleží. Je to sprostá pokrokářka, navíc je oblíbená u žáků. No. A to není správně? No. Jistě, co potom máme dělat my, neoblíbené? Jaké světlo to na nás vrhá? Váš vysoký věk je přece jen výmluva. Kateřino! Že nemáte iluze, je prostě jen výmluva. Já jsem též archivní ročník na nice. Nevymlouvám, vše je dynamické, vše se mění. Co je to za blbost nechtít změny? To je jako říkat Husovi, že reformy potřeba není. Štěť je to? Tak radši běž. Děcka nemáš ráda, doma si lež. Vozíš se po nich, zvedáš si ego. No, nemám pravdu, kolego. Žáci budou nosit roušky na chodbách, nikoli však v učebnách, každopádně v jídelnách, nikoli však při jídle ani tělocviku. A kde jsi se naučila repovat? Na webináři. To je vrchol! Podávám na vás kaseční stížnost k našemu spolku proti změnám, novotám, inovaci a jakékoliv motiv... Ne, naopak. To jste celá vy! Stěžovat si radši než pochopit, přizpůsobit, naučit, proměnit autoritu, obhájit a neponížit. Tak a dost! My jsme učitelky zeptaný. Už se to blíž. Proč jste neudělal ten úkol? Proč jste ho neudělal? A, B. Už je to tady. Tak tohle bude zajímavý školní rok.